Kaleidoskop vás v následujících minutách zavede do Mladoboleslavského regionu na jednu originální předvánoční kulturní akci. Módní přehlídka obohacená o výstupy hostů z řad známých českých umělců měla veřejnost nejen pobavit, zaujmout, ale především pomoci získat finance na charitativní účely. Pozorně se tedy dívejte, Merkur Casino Fashion Show 2008 právě začíná. Špičková laser show odstartovala úvodní kolekci s názvem Žena každé profese je sexy. Na přehlídkovém mole se vystřídaly krásné zdravotní sestřičky, neoblomné příslušnice armády, energické závodnice, nekompromisní učitelky nebo farmářka z divokého západu. Programem diváky v Mladoboleslavském muzeu provázel moderátor Zdeněk Mahdal. Kromě modelek a jednotlivých kolekcí uvedl na pódium také známou muzikálovou zpěvačku Moniku Absolonovou. Každá módní show se samozřejmě neobejde bez vizážistek a kadeřnic, které se o modelky starají v zákulisí. Je to vlastně naše čtvrtá přehlídka, kterou tady češeme pro paní Sedláčkovou. Rádi češete na módní přehlídky? No určitě, je to skvělá spolupráce s těma modelkama, je to zase něco jiného než normální práce s lidma. Plné ruce práce měla posledních pár dní před zahájením přehlídky také liberecká módní návrhářka Šárka Kasalová, která speciálně pro tento večer ušila kolekci šatů, které mají znázorňovat čtyři přírodní živly. Oheň, vodu, zemi a vzduch. Tohle oheň, tohle má působit jako plamínky. Tady někde jsou na ruce taky plamínky a takový hejbací. Večerní šaty ukončily první blok přehlídky. Do společenského se oblékáme většinou při nějaké slavnostní příležitosti. V Mladé Boleslavi k ní v rámci módní show došlo těsně před přestávkou. Na pódium před diváky předstoupil ředitel sdružení Czech Handicap Mezinárodní univerzium v Liberci pan Jiří Sedláček, aby si převzal šek v hodnotě 10 000 korun, který na charitativní účely věnovalo Merkur Casino, generální partner akce. Tyto finanční prostředky putují do Mezinárodního centra univerzia na chráněné dílny, kde zaměstnáváme 50 postižených lidí. A jsme strašně rádi, že takové organizace nám pomáhají nebo instituce na pomoc, protože vlastně naším posláním je těm lidem najít prostor pro práci, volný čas a sport. Oficiality jsou za námi a teď už zase zpět k programu večera. K tomu, aby módní přehlídka zaujala diváky, však nestačí pouze krásně nalíčené a učesané modelky v extravagantních šatech. Někdy je třeba do toho vložit i trochu humoru, recese nebo tance.
ta dnešní doba je taková všelijaká a je to všude asi vidět a té zabavy je málo, takže prostě trošku se prodat a udělat ze sebe trošku i komika, no teď. O tom to je dneska, ne? Tak nejvíce stydím, když mám na sobě něco, o čem jsem přesvědčený, že mě tak úplně nesedí, ale nedá se s tím bohužel nic dělat, nedá se to vyměnit, tak potom je to trošku těžký. No. Tak určitě i dneska jsem ještě pořád nervózní, ale já si myslím, že nejlíp se dá prodat úsměv. A nejdůležitější je asi potom to nesplíst, tak když už se to stane, tak nějaká ta improvizace. No. Mezi modelkami vystoupila i Lucie Lichnerová, která se stala letošní Miss Silueta Liberec. A ta se rozhodně nestyděla, také neměla proč. Při pohledu na dokonalé křivky této krásné tmavovlásky jsme nemohli vynechat dotaz. Lucie, jak tohle děláte? Zatím je to daný z velké části geneticky. Cvičím pro radost a jim na co mám chuť. Mezitím, než se modelky převlékly na pódiu, to rozparádily tři dámy, které perfektně ovládají smyčcové nástroje. Inflagranty ukázaly mladoboleslavským divákům, o čem může být klasická moderní tvorba. Modní show trvala včetně doprovodných vystoupení téměř 3 hodiny. Divákům se během této doby představila celá škála oblečení, od klasické módy přes běžné modely, kůži nebo džínovinu. Dále se diváci mohli pokochat pohledem na společenské šaty, dětské oblečky, ale nechyběla ani pyžama a spodní prádlo. Kolekce spodního prádla potěšila především mužskou část publika. Naopak ženské oči se rozzářily až při samotném závěru přehlídky, kdy přišly na řadu svatební šaty a luxusní společenské róby. Taková byla Mercure Casino Fashion Show 2008. Móda, krása a zábava ve spojení s dobročinným účelem na podporu osob s tělesným handicapem a dále získání finančních prostředků na nákup vánočních dárků pro děti z dětských domovů v Mladoboleslavském regionu.